jsem neodlepil. Nikdo neví, do čeho se nikdy zamotá, tohle já už dávno pochopil. A došlo to tak daleko, že jednou jsem jel, prostě když jsem si naložil ty věci, sedl jsem do auta, jeli jsme, někam jsem prostě daleko, tak teprve v Pardubicích jsem zjistil, že mám na boso pantofle a on byl leden, že jo, takže kluci mi potom u kulturáku prošlapávali sněhem cestičku, abych prošel, abych se nebořil do sněhu bosej. On nabil nějakou takovou píchu, že už se taky domluví a že mu to anglicky jde. Tak on se chtěl totiž sám s těma holkama rozloučit, jsme zaplatili, tak on se proti ním postavil, asiatsky se uklonil a pravil fuck you very much. No, tady byli před třema lety od vás a taky se tady ubytovali a oni mi něco napsali tou vaší řečí do té knihy, to je kniha hostů a já do dneška nevím, co tam napsali, mohli byste mi to přeložit? A my říkám, jasně, no a pak mi tam něco taky napíšete, já jsem tam, no jasně, tak jsme to otevřeli a tam jsem to nalistoval, že jo, 3 roky zpátky a ty koukám a tam bylo hůlkovým písmem napsáno, byla tady zima jako v prdeli, Vojza, Tonička. Náš vymyšlenej svět byl bez tupců a tak je bez chytráků. Šlo v něm ti nacházet, co se hned nejde v žádném obchodňáku. Třeba jen volnost na cestách, volnost na cestách, volnost na cestách. Takže vraciame sa z pekného koncertu domov, veselý, radostný, taká krásna pohoda tam bola. Takže tí, čo ste to nestihli, tak príďte cez tieto ďalšie 3 víkendy, kde budeme jazdiť na koňoch, no a budeme popri tom nejaké to pivečko si dávať a nejaký gulášik hovädzí našich kravičiek, takže príďte pozrieť do salónu a prípadne si pustíme zase niečo z toho hoptropu, ktorý nám tu v aute hraje a pomaličky sa blížime domov a ideme už konečne si láhnuť po takom dobrom koncerte. Sabádečka samej krásne.